Já vás vítám u dalšího dílu na hru Far Cry 5 a koupil jsem si úplně novou káru. Ne, ta tady to, ta není. Ale koupili jsme si tady tu buginu. Docela se mi líbila. Když jsem ji viděl takhle naživo, tak to by bylo ještě lepší. Na tom obrázku přece jenom nic moc. Ale nejezdí to vůbec špatně. Jezdí to docela rychle. Píšu tam dokonce, že jezdí to i tam, kde silnice není. Takže se nám to určitě bude hodit. A rovnou si teda zajdeme do tejto kostela, protože tady farář, nebo má pro nás nějaký úkol. The folks you saved at Woodson's farm told me that the cult has a defector. He sought refuge with the resistance at the Silver Lake trailer park, but I've been in the dark ever since. There's no telling when the Lord will lift the burden of the wounded off my shoulders. Go to the Silver Lake trailer park and make sure that young man is safe and sound. We need to be open to forgiveness. If not, we're no better than the cult. Super. No ale kam se máme vydat? Počkat. Mapa. A tady by měl být někde ten deník, ne? Ale co to je za úkol teda? Protože se mi nezobrazilo, že můžu ten úkol jakože má označit na mapě rovnou. Stanoviště. To jsou stanoviště sekty, to ne. Ozbrojený konvoj. Tak teď jako nevím, no. A tak to je jedno, tak si zajdeme na... Dynamit? Vylepšený dynamit? A tak to bychom si ale mohli tak klidně označit. A kde ono to je? Aha, to je celkem daleko. Je to až někde tady, jo? Ale rychlé cestování tady... No, jakože máme, ale myslel jsem, že si vezmeme něco, co je blíž. Tak si tam zkusíme dojet, no. Snad to pojede nějak rychle. To je tak možná jízda na celou epizodu, protože tady ve Far Cry se furt něco děje. Furt něco potkáváte na silnici. Tak jsem myslel, že to ale jede rychleji. Že by hlavní dějová linka. Ta by vůbec nebyla špatná, ale... To počkat, ono je to někde... Já se od toho zase nechci jako vzdalovat. Počkat, můžeme nějak... Ale víte co? Já to udělám jednoduše. Kde to je? Jo, tu je to. No tam bylo rychlé cestování. Já si to nevšimnu. Do prčic. Ne, počkej, co to je? What the fuck? Já do toho kopnu, normálně. Kopnu do toho. Tady je ten úkol teda. Čekaj, proč to teď svítí? To nesvítilo. Dělá to takový pulzující zvuky. John Seed vás volá do... Je čas zlikvidovat ho. A tak to je možná ještě lepší.
Ale kam teda za ním máme jít? Ten někde tady. Kde to je? On nás volá, ale kam? False end. False endu jsme, že jo? Jmenuje se to tady tak, že jo? False end garage. Tak kde teda je? Jsme na správném místě. No, tak v kostele nebude. Jaj, tak znova. Tady to se jmenuje False End. A tady je taky napsáno. John Seed vás volá do... Však tady jsme? Tak halo, z nebe? Přiletí nebo jak? Já si teď úplně nejsem jistý. Nebo jestli tady mám být v nějakou hodinu určitou. Nevím, co se má stát. A každopádně tady ale nikdo není. Jako žádný lidi tady nejsou. Neslyším žádný hlasy. A ani mi to tady neukazuje třeba, že tady se dá koupit zbraně. Tady, že se dá koupit kára. Takový ty značky, co normálně jako se vyznačují. A ani dokonce si nic tady koupit nemůžu. No, tak to je hodně zajímavý. Kam mám jít teda? Všichni zmizeli, co? No, i kuchař. Tady asi nic. Ale tak... Já takhle... Já se přemístím někam jinam. A vrátím se sem zpátky. Pak nic lepšího mě nenapadá, tyjo. Co to je? Do you think these people appreciate you? Do you think they regard you as a hero? I wonder if they'll think the same when they are rolling in the dirt with their life draining out of them. This thing. I need you to turn them off. Everything is all planned, but I don't want to spoil the surprise. I'll see you soon. A tak zachráníme tady toho blázna, když už je tady. A ty pro nás něco máš? A tak, $300. Han said there'd be help soon. Your timing is not a coincidence. Never mind this cult nonsense. It's a pointless distraction. You and I, we have more important things to do. Two words, imminent threat. Two more words, global catastrophe. I can't say more. They're listening to everything we say. Listening for key words so they can zero in and blow us to smithereens. We can't let them. I've got a plan to stop them, and you can help. But we can't make any headway until we destroy their listening devices on the Purple Top Telecom Tower. And if we don't do that, then we can't outsmart them. And we can't outmaneuver them. And damn it, you'll get the idea. Ooh, it's showtime! Ty jo, ty jsi nějaký nastřelený. Jsi to nedělá tady ta píčovina tady kolem. No, ale na tu si vylezeme teda v jiném díle, protože teďkon, no uvidíme, jak to stihneme. Každopádně teda koukneme se do toho městečka, jestli teda... False End. A tak.
tam přemístíme a uvidíme, no. Teď jsem myslel, že tady bude nějaká scénka a nic. Trošku jenom probliklo. Nebo jestli to chce třeba, aby jsme vyjeli z toho města. Protože také nás to tam rovnou přesune do toho města, jako sem nějak jako doprostřed. A jestli náhodou nemáme z nějaký strany sem přijet, že tady prostě bude nějak miliarda vojáků a... No nevím, no. Kdyby to také bylo dopředu vymyšlený, tak by určitě nešlo cestovat jako sem. Fester by určitě na tato město nešel. Ale tak já nevím. Tak asi na něho sereme. A půjdeme někam teda jinam. Na nějaký jiný úkol. Tak já vezmu tady to teda. Vezmeme si káru. Jo, počka, my nemůžeme. No tak nějaký rychlý cestování, sakra, dej mi. Jako ono to je blízko, jo, neříkám, ale... Čtyřkolka, no. Docela daleko. No to je tamhle. No tak bychom tam teoreticky jako mohli doběhnout. Ale ty vole, co to je dneska? To je dneska díl, ty vole. Za všechen strávený čas. No a ten měsíček mají pěkný. Takovej. Jaj, jsem chtěl foťák. Běhne. Tady je to ještě daleko. To je nějaká budova. Zničte satelitní talíře. Klasika, budeme zase ničit. Já je tady těch jsem si nevšiml. Tak. A je. Co by bylo? Co je? Někdo nahoře nebo tady někde? Aha. Au. Tak tě ještě prohledám. A kde seš? Kde máš tělo? Teďkon tady hledat nebudu. Tak, co tady máme? Uložili tolik hnojiva smíchané s vlažeností, kolik to jenom půjde. Dejte si pozor, když s ním budete manipulovat, je proce výbušné. Společně se vydáme. Dobrý. Tak, nějak nahoru musíme vyšplhat. Je to tak? Nebo ne? Já už to vidím. Už to vidím. Se zaháknem. Počkat. Nahoru je tady to a dolů je tady to, jo. A skočit. Cčkem odpojit. Tady už je žebřík. Snad poprvé, co jsme použili teď konhák. Nebylo vůbec špatný. Tak, my ale musíme úplně nahoru, co? To vše, jako všechny ty satelitní talíře jsou nahoře. Asi. No počkat, tady mi to co ukazuje.
Nebo to jakože ukázat to nahoru? Jaj, aha, už to vidím. Já myslím, že jsme měli nějaký satelitní talíř nějak pod náma. No, vlastně se to žlutý jako přemysťuje takhle debilně, ale docela. Tak, tady jeden. Jak ho máme zničit? Jo, dobrý. Dobrý, tak. Desahák. Jo, tady jsou tři. No dobrý, tak to vychází. Cože? Počkej, kam jdem? Jo, dobrý. Jaj, co to je? To jako, že jsem neměl vystupovat, nebo co? What the f? Je to jedno, jestli si tady vezmu lano, anebo jestli použiju ten letající oblek. Jsou naši, nebo já to nechápu? Protože se vzdalujete od cíle. Jak tě mám sledovat? Teď nemám ani káru, nic. Ale tak co to je za misi toto, ale... Následuj ten, Pěšky a ty vrtulník? Super. To zní fér. Kde vůbec jsme? Co říkám, že to přijde tady nějak povědomí? A toto jako nechápu. Nechápu tuto misi, proč? To jsem mohl letět s tebou. Aby řekl taky, že máme společnost, když mám tady toto ještě. Hele, pipi. Dva, tři granáty už musí stačit, ne? Máme taky něco. Něco daleko. Co to tady? Jojojojoj, nech mě! Svině jedna ušata.
Ty vole. Jsem tady, ty vole. Dement jeden. No tak se z toho neudělej, počkej, to vyřídím, prosím tě, někde zůstaň. Vůbec není podezřelej ten vrtulník. Aj. Tak, ještě tady jeden. Co, hotovo? Co, chceš přistát nebo ne? Počkejte, já už na tebe čekat nechci, jestli zase někam pojedeš do prdele, tak já si to auto vemu, fakt. Ještě kulka. Pomáhat z toho nebo jak? Nebo vylezej sám? Co bude něco? All right, sidekick. Phase numero dos. This is where it gets interesting. This is where I'll put any skepticism to sleep. If we're gonna get to phase three together, then you need to see the truth with your own eyes. You need to see that they are already here, under the radar. Scouting parties who study us, sizing us up for the inevitable showdown. If we don't stop them now, it's a wrap on mankind. This is it. It all comes down to this. We need to beat them at their own game. Only you can save us. Have I spoken enough cliches to get you fully on board? Good. Head west to the crop circle and collect some alien samples. You can't miss them. They glow at night, and the humming drives the animals crazy. Only a matter of time before it drives us crazy too. Super. Ale já si vezmu tvůj vrtulník a pojedeme se teda podívat do toho, jak se to jmenovalo, Fell's End. Tulička nahoru, tady tím, jasný. Tak, z toho označím na mapě, kde to bylo. To byl kousek jako. Počkej, když to oddalím, furt to. Jo, jak je to označený? Tak to je teda označený, ne? Jo. A teď jsem se mám zabil. Jestli tady nebude, tak já už to fakt na to prdím a budu si dělat svoje. Takže já fakt nevím, jestli je v nějaký budově nebo... To není ani označený, jo, takže prostě
opravdu nevím kam jít, jo. A do toho kostela jsem opravdu jako, tam bych si myslel, že bude, jo, protože oni tady ty pošuci jsou fakt takový, jakože už to dělají ve jménu Boha a takovýhle kraviny. A teď? Moje prázdný. Takže na to kašleme a budeme si dělat svoje. Tak, ale vezmeme si nějaký úkol od Paltheim Duel. No tak no, to bychom teda mohli. A to je tady a my si dáme rychlý cestování semka, jo, teda. My jsme byli co nejdřív tam. Hlavně za chvilku už budeme mít taky konec epizodky. Tak, jakým směrem teda musíme jet? Počkat. Tam to je zase co? Vážně? No a tak teď já na to ale kašlu, teď jsme tady. Docela dálka. Tak. Stejně jsme, máme snad ještě někde za úkol, co jsem četl, že musíme snad srazit autem ještě dva. Protože máme vlastně 8 lidí sraženo z 10, aby jsme dostali zase nějaký ty dovednostní body. Mám rychlejší. Prd. To na bedny se zlatem máme dát výbušniny. Tady to neznám, počkat. Tak to se nevěděl, že jsou tady i nějaký místa pro tady ty věci. Počkat, to je nějaký velký, ale tady bude asi hodně. Tak zkusíme obejít. Nějak si najít nějaký místo, kde je označíme. Jaj, tady už je. Říká, to chci přeskočit. Tak, to by bylo. Tamhle to je taky hajzo. Doprčit. Říkám doprčit. To oni ale vydržej. No tak, skoč to. Taká i lékárnička, co tady ještě si můžeme vzít, tady taky lékárnička, to nic. Jak to, že to nejde?
Tak, oni jdou někde ještě od zhora. Co to je? Také vypadá ten smog? Jsem to ještě neskoušel, neviděl jsem to, jak to funguje. To je taky nějaká značka. Vlk obecný. Super. Tady to ještě něco, takže sem, musíme sem a sem, jo? Super. Tak, ať se nějak nezabiju zároveň. Tak, jedna bomba. Tak, tady toho moc není dobrý. Akorát dynamity tady jsou, ale na to teď kašlem. Tak, nějaký šípy si taky vezmeme. A než to tady celý opustíme, tak si to tady ale... Aha, už vzít nemůžeme. Tak si to tady ale vylutíme. My jsme toho jako moc nalitovali, jo? To tady vyhodíme do povětří a... nebudeme mít vůbec nic. Trochlička nic teda. A tady to je... taky plnot, jo. My bychom si ale mohli vyrobit... Teď já nevím, ale jak se to dá vyrobit. Tady ne. Jo, tady. Už jsem to našel. Počka, to je ale na něco jiného. Alkohol. Tady je to. Čekám, bychom si mohli vyrobit. Já nechci pít. Nechci pít. Jste nějaký ty suroviny jako na to? Na ta granáce asi tady nevyrobíme. Asi se dají vyrobit jiný věci. Spravě myslím, že se zbavíme pár surovin, aby jsme... mohli to tady dozbírat. Ale prej, že nic, no. No tak to i to mě ještě víc jde teda. My ty bomby ještě musíme tady chránit. Tady je ten další. Tudy běžej. Hajzlové, já to nestíhám. Tvá, rychle, rychle, rychle. Tak to bude hodně těžký. Jaj. Tvá, ještě vrtulník tady na mě, super. Tak, ty vykoukni.
prčic, došla mi munice. Ty kokos. Aha. No doprčit, skoro to bylo. Kdybych se stihnul vyléčit, tak by to bylo úplně jiný. A tak aspoň, že jsem si všiml tady to, že jsou tady takový ale kulomety. To se bude hodit. Tak, a musíme rychle nějaký... Tak, jdou ale nahoru. To by bylo. Tady ten skurvenej vrtulník, toho se chci zbavit jako první. Tak ne, musíme zase někam jinam. Tak rovno mi to udělal likvidaci, super. Oprči, teď jsem ti dával rány. Tak ty běž. Tak šup šup šup. To má docela sílu. Oh, tady zbývá kolik sekund? Jajajaj, snajpeři. Já už nemám munici, sakra. Já už nemám munici. Jaj, co jsem to hodil. Prčit. No tak, ani to neskoušej. To asi budu muset vzít asi na chvilku brkovnici. Jaj, my musíme ale pryč, co? The bombs are armed. Now tighten your butthole and start running. It's about to
Tak, to vypadá asi ale co nejdřív pryč, co? Já jsem si chtěl vzít zpátky tu svoji to. Svoji zbraň. Jsem nevěděl, že to bude už jenom takováhle chvilička. A já jsem nakoukal na čas, no to bude tím. Tak, kde já jsem si to ale vyměňoval? Tady někde to bylo. No. To vezmeme. Tak, rychle pryč teda. A tím to tam hezky barabum. No vidíš, co byste bez mě dělali? Ta odpalený důl, máme teda dynamit, nějaký vylepšený asi, nevím, vyžaduje menší počet. Je takhle, aha, takže až budeme vyrábět, tak budeme méně to, méně utrácet za suroviny, super. Tak a my to tady teda budeme muset ukončit teda, jak vidím, tak máme teda přístup na sakra. Máme teda přístup na tady ten úkol smíření, dostaňte se do First Endu. John Seed vás pozval do, abyste se káli ze svých hříchů, vydejte se do kostela a zjistěte, o co jde. Jasný, tak to si dáme v dalším teda díle. A jak jsem si tady všimnul, tak jsme si to tady vůbec ani neodhalili, vůbec jsme v tady té oblasti vůbec nebyli, ale určitě bychom příští díl začali někde nějak tady těch místech, aby jsme alespoň trošičku věděli, co se tady nachází a jestli tady jsou taky nějaké ještě věci na prozkoumání. Určitě tady ty stanoviště sekty, to budou něco jako takový stanoviště, prostě třeba Far Cry 3, 4, jo, případně i Primal. Takže by bylo dobrý, kdybychom si je taky dali tady ty stanoviště, protože mě celkem ty stanoviště baví. Tak a teď to opravdu budeme muset teda už ukončit, takže nezapomeňte dát like a odběr, pokud chcete. Jojojojojoj. A uvidíme se teda u dalšího dílu. Tak se zatím mějte a čau čau.